Zdravím všechny milovníky chladných zbraní. Vítejte u dnešní recenze, kde si vyzkoušíme vrhací jehlice Ninja Senbon z e-shopu chladnezbraně.eu. Vrhací jehlice, takzvané Boshuriken, je nenápadná zbraň pro vrhání nebo bodání. Patřila do výzbroje ninjů jako alternativa k více známým hvězdicím. Sloužila především jako pomocná zbraň. Hroty byly často otrávené a tak stačilo protivníka jenom povrchově zranit. Jindy se jehlice nastražily do země, aby na ně protivník šlápl. Sada těchto Boshurikenů obsahuje 3 těžké jehlice s nylonovým pouzdrem, které lze nosit skrytě pod rukávem. Kompletní arzenál ninjů naleznete na e-shopu chladných zbraní. Není lehký se s nima naučit, ale je krásný vidět každý pokrok. Já se s vámi pro dnešek loučím a zase někdy u chladných zbraní. Ahoj!